Takže, čau lidi, zdravím vás Pixel. Vítejte u dalšího dílu z mého samostatného let's-playování. Dlouho jsem přemýšlel, co do dnešního dílu dát, a napadla mě jedna věc, co jsem ještě neukázali s Mikem v tomto serveru, a to je Mob Arena. To znamená, lomeno má jo. Oh la la, this arena is in already progress. Takže někdo v ní určitě je. No, nicméně počkáme chvíli a potom tam teda vejde. Já si mezi tím oštíhám další očky. A to mám mladé. Všichni jsou nakrátko. Skinheadi. Můžeme si jít ještě podívat k Mikeovi. A myslím si, že tam nebude mít nic nového. Jako takhle. Tu mám kejky ještě, no, tak ne. Se mi to nechce třídit. Když se mi něco nechce, tak to prostě dělat nebudu, takže tak, akorát tu vlnu si dám pryč. Dám si ji tam, kde ji mám. Zatím nevím, co z té vlny budu dělat, ale nevím, to by mohlo být na vás, no, mohli byste mi napsat do komentu. Jo, tady plánujeme ještě s Mikem, to bude do společného dílu, tady natáhneme železnici. Protože takhle se to fakt nedá dopravovat. Zabírá to fakt hodně času, než se tam dostaneme. Mohli ten... už jde ma join, takže se u Mikeovi podíváme potom. Asi to budeme teďkom sami. Pojďte, někdo má... Máme tu Knighta neboli rytíře, ten má železné brnko a výbavu a diamantový meč plus léčivý elektvar 3x, tank, toť to, Archer, a už se někdo připojil, Listouš, zdar, Archer je Archer, chemie, no prostě to, od the jobs. To by se mohlo... ne. Nevím koho zkus... Asi jo, asi mám toho. Trošku si zastřílíme. Jinak, když to už chce se mnou, tak je to helper tohoto serveru. Myslím si, že je velice nadaný, zkušený. Takhle no. Ježíš, co já dělám? Jaj. To se mi páči. Carry, tak. Creeper. Skapal. Oh man, to jsem musel. Pojď. Aha, on neviděli. To si vyrieš, jo. Bum ho. A už jsem sám. Haha. Silnější přežívá. I'm the best of the best. Vidíte, jsem lepší než helper. Nebereme plitvači. Za chvilku tu bude boss.
jestli to teda přežiju. Já, takové malinké kostky cukru se mi nechce zabíjet. No na, papej. Bave 7. A je to tady. Ohoho. To mám do čeho střílet, jo. To může střílet poslepu, ale vždycky někoho dám. Co říkám? Zabiju. Ty creepery asi budu dávat těma lukama, protože chci pnout dříve. Vypadni ty čokleren. O, duel, kámo, takhle. A tam ještě creeper, pozbírám si první levely, potom půjdu. No, papej. Uskapej, jo. Tak ještě jedna. Ne. To jste nemuseli. To jste chlapci ale nemuseli. Tak, teď jsem zdochl. Jak je to málo. A máme věci zpět. Tak teď se vydáme k tomu Mikeovi na to jeho dílo. Je to celkem paradox, no, že museli běhat doma a něco z jeho, no, ale ten jeho je fakt vymakaný, no, to si musí nechat, jo. Klobouk dolů. Má to pěkně propracované, já to mám tak halabala spíše, no. A jsme tu. Pro ty, co ještě neviděli od Mikea ten let's play, tak se podívejte, ale kdo ještě neviděl, tak to vypadá. A víte co? Jsem mohl přinést dárek, že? Tak já mu tu dám nějaký dáreček. Nějaký ale superový, ať má nějakou radost. Včera jsem mu dal pěkný dárek. Dal jsem mu... Kolik? 20 staků? Dřeva? 20 staků dřeva jsem mu dal pachlokovi. A tak pravda je, že on mi dal diáže a takové věci. Dám mu tam fakt něco cenného, protože on je taky štědrý, že? Takže taky mu to musíme něco dát. Jo, tohle se bude hodit. Nedávám to hodně, zase nejsme tak štědrý, ale ono to už je na něm, no, jak si to vyloží chlapec. Co jsem tu zrobil? Pryč. Tak dáme mu tam ten dárek a to... Ježiš, to se budou fakt muset vydat ty kolejnice. Yeah, buddy, da. Je to rychlejší, když běžíte a vlastně ťukáte se hlavou o strop, tak rychleji běháte. Nevím, jestli mu to dává adrenalin do žilky, ale prostě to funguje. Tak. Ježíš, až zapomněl si cedulku, své maslo. Ale to mám vlastně dřevo, že? Ty vuka, mě nezbyde. Já jsem párek.
A čo teraz? Môj milý. No nic, dávám tento dárek, on to už pochopí. Ceremové. Otevřeme čestu a dáme mu tam toto. Z toho musí mít radost, to jinak nejde, bože. Jo, tu má ovečky. Kdybych mu prostříhal trošku. A nesmí tam to říct. Má to vůbec vrátka? Plecholek? Asi vím, jak to vlezí. Stejně potom půjdu home, takže si to jenom... Aha, zelená vlna. Sorry brácho, ale pak se mi líbí ty ovečky. Ty vole, on bude naštvaný. Jaj. No nic, jdu radši pryč. S takovou fakt. No nic lidi, tak jsme si ukázali Majoina. Já se s vámi loučím do dalšího videa. Takže servus.